My vás všichni zdravíme a chceme vás pozvat do divadla. No. Zdravíme. Veronika Želková, Michaela Rulinová, Čárodějky v kuchyni, komedie, o které se určitě pobavíte a taky se přiučíte nějakému vaření. A kde? V Hustopečích a k vám se moc těšíme. Ano, v Hustopečích tím se hustě peče, a my budeme i hustě vařit. A taky hustě hrát. Takže Milan Duchek, Láďa Ondřej, Veronika Želková, Michaela Rulinová ve 20.30 u Synku a všechno je to, Veroniko. V rámci festivalu pod širým nebem. Aha, takže dům u Synku, ale bez střechy. Ano, přesně tak, je to nádherné nádvoří, já už jsem tam hrála a jsou tam skvělí diváci, takže určitě přijďte. Těšíme se. Letní divadelní festival pod širým nebem. Od 10. do 19. července na nádvoří historického domu u Synku v Hustopečích.